Čusák, lidi, tady je Banditka 06 a vítejte u mojeho dalšího dílu z hry na Minecraft. A dneska se zahrajeme moji oblíbenou minihru, která se jmenuje Gold Rush. A se tady společně s Kravičkou. Teda velmi hodně dojít. Kouzelná Kravička. Naprčic. Já na to chci vyskočit. No. Kravičko, sorry za to, že ti chci odjasnit to videa, ale budeš zase na konci. Pač. Proto. Taky vrdělám. A chlávicka usnění. A jdeme si to zahrát. Jinak jsem tady na Quaplay. Její jméno mám na popisku videa. Tak, jdeme třeba sem. Jak tím budu? Tady, ten. Co si děláš? Velmi těžký parkour, takže teďka mám na menší timelapse, no tak větší. Já budu skákat tady ten hnusný parkour, takže... Tak, už jsme tady zpátky ve hře a já bych vám teoreticky mohla vysvětlit trošku pravidla této hry, která je teda velmi jednoduchá. Vypadni! Vypadni ty binco, nebo já nevím, co seš. Nevím, co seš, ale nejseš. Je to vidět, že asi červenou hru tady máme víc, protože 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tak dobrý, všichni jsme na stejno. Snad popadnou jenom od nich. No, takže v této hře jde vlastně o to, že sbíráte takové nuggetky z pigmenů, ale jelikož je proti vám i druhý tým, tak samozřejmě někdo má KA a vy se musíte vylepšovat těma expama, který dostáváte z tohoto kamenu, prostě se na něho takhle přesednete a dostáváte expy, což je velmi dobrý. To mi nechtěl expy, no. Tady si vezme od vesničánka nějaké výbavu. Třeba tady. Je, uvolníme místo, takže si můžu dát klidně jít pro expy. Čím méně vás tam je, tak tím víc dostáváte vy expu, jo. Takže vždycky je lepší chodit, když tam nikdo není, než když tam je někdo. Je, takže tady máte teda ten multifunkční štít, který je vlastně multifunkční. Tak. Vypadá to, že jsme dostali první ingot. A já bych se vlastně mohla podívat, jak to vypadá venku. A teď táhni. Už potřebuje jenom dva. Let's speaky a bude to. Tak ještě se dojdám tenhle. A jdu si koupit dárek. Tak, dárek k narozeninám. Tady si vyhodím tohle a dám si tohle. Hej, kde jsem vzal tohleto? Dobré. A jdeme na ně. Ne. Doufám, že to vystřihnu. Dobrý. Tak mám nějaký ten. Super, mám další. Vypadá to, že červení jsou lámy. Červení jsou lámy. Ale neboď mi na ně zlí, jsou jenom blbí. No. Nebudu radši na to upozorňovat. Vy si toho stejně nevšimnete.
možná. O další Goldias, takhle to vyhrajeme dřív, než mám vlastně vůbec ukážu celou mapu. Kamaráde. Hej. Trošku nám to tady střílej. Já jim za to nemůžu, když jsou blbý, tak jsou blbý. To si já srandu. Ne. No konečně. Konečně chcípnul. To není dobré. No. Jsi nějaký hýlek. A dojdeme si za tím blbem. A kde seš? Oh. Co to bylo? Myslím, že bych mohla zabít pigmeny, to by bylo lepší. Všechny koně mi prosím dávejte mě. Už mám dva. Mě chrání pigmen, ale takže já se poho. Kdyby něco a srtilo by se to taky, to jeho vina, ne moje. Wow, už tady mám docela dost expů. Došli nám pigmeni. Hej, chyba ve hře, došli nám pigmeni. Jsme všechny vyžrala. O, rychle. Jdeme. Já padám si vyrobit. Jo, vlastně tady si musíte vyrobit ten goldík. Tady ho vyrobíte takhle. Tak, super. Mám další. Mohla bych si vzít lepší meč. Jo, já se potřebuji na tu 40, to bude v pohodě. Tak nebude. Tak asi to střihnu do té doby, než budu mít 40, takže střih. Legraci. Ty mi tam ještě přijdeš a budeš vysápat. Dík. Už mám 40, takže si teda můžu vzít nejlepší. Mám teď borec meč. Haja. A borec meč skoro nikdo nemá. Protože je to meč pro borce, jednou kolikátku, jo. Mám tu sílu 3. A za kolik si koupím ten úplně nejlepší? Jo, za 20. Tak, hele, tady mi nějaký... Svíněna. Jo. Taková větší přestřelka. Někoho se střelila. Si nazběrám nějaký spiky. Na můj protilék.
Jo. Tak to asi střihnu, když budu být 30. A nebo já nevím. Ne, zatím si s vámi budu povídat. No. Takže celkem tady v těch videích teďka propaguju Ask, protože fakt chci točit. Nebo si udělám své vlastní otázky, které budou náhodné a to si fakt nepřejete. Protože v nich nebude ani jedna vaše. Takže naše bude lepší bude, když to když mi prostě ty otázky napíšete vy, jo? Protože pak tam budou přece vaše otázky. Logické, ne? Já myslím, že je to velice nelogické, že to nemůžete pochopit. Je to velmi těžce pochopitelné, no. Já vím. Tak a jdeme si pro stránčku. Na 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 na. Tak. A máme svou stránčku. Jo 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 jo. A tu si vypiju. Pár lidí zabiju, pár lidí zabiju. Na na na. Ej, potřeba aspoň se trošku rozhýlovat. Ty logis. Kdo by hrál? Jej! Rďáci jsou na tom teďka trošku líp. Ne, ne, ne. To si děláš. Ale zabila se docela dost lidí, když to tak vezmete. Riskovat se hodně nemusí, no. Na prčic, spadla do laguny. Au. No super. Tady se kapku cípla, tak se aspoň pořídím ten lepší obraňovač. Já nevím, jak se to... Já nevím, jak se to říká. Ne, doufám, že si nebudu ve videu zpívat. Kutež. Tak sakryš. Tak si koupím nějakou tu lepší obranu, no. Tak. Teda je tady. Čup. Hop. Tak. A jdeme do středu. Zase zpívám fakt jako. Ne! Červenáci vyhráli, to si děláte legraci. No lidi, pro dnešek už to teda bude všechno. Já doufám, že se vám moje dobré video líbilo. Dobré video. No, jestli se vám líbilo, tak dejte like. Jestli se vám hodně líbilo, což je velmi dobré, dejte like a odběr. A jestli se vám nelíbilo, tak dejte like i odběr a doufejte, že vám to Bůh odpustí. A čusák! A si budete pokřídlovou letit pryč.